Vítám vás na tradičním školním plese. Paní zástupkyně, nebo je hlavní organizátorka plesu, paní magistra Petra Jarošová, vás seznámí s programem plesu a já vám tím přeji příjemný kulturní zážitek a diváčku držím palce, ať perfektně zvládnu choreografii. Ples bude zahájen polonézou žáků 9. třídy, které vede paní učitelka Hanka Grossmanová a spolu s nimi si připravila pro vás základní program našeho večera. Pár vás pozvu na parket, od 9 hodin vystoupí naše mažoretky, od nejmladších po nejstarší. Se svým partnerem v latinskoamerických tancích a ve standardních tancích. Po 11. hodině bude vylosování hlavní tomboli a pak vás pozvu už všechny na parket a můžete se bavit až do rána. Děkuji vám, příjemnou zábavu. Hudba, která na dnešní večer bude provázet Fanny Company ze Slovenska, se vám představí úvodní skladbou. Thank you.
stát.